Unikátní výstava zahrnující vývoj bezpečnostních sborů od roku 1918 až po současnost mohou Pražané obdivovat v muzeu policie. Expozice nabízí přes 1000 exponátů. Mezi nimi se nachází osobní předměty, které běžně nejsou vystaveny. Jsou tady předvedeny věci, které vlastně běžně návštěvník prakticky nevidí v žádném muzeu, protože předvádíme věci počínaje přípravou na válku, konče vlastně i intimními věci četníka, které měl schovány ve své bedně. Mezi zajímavosti z dob první republiky patří například četnické povídky nebo diktáty. Povinností velitele stanice mimo jiné, krom toho, že rozděloval služby, kontroloval, sám ji vykonával, tak bylo také ale vzdělávat své mužstvo. To znamená, že on jim ukládal domácí úlohy, zpracujte oznámení to a to, to bylo podle skutečných případů, anebo jim také dával diktáty. To vlastně návštěvník může vidět v jedné z vitrín, kde je skutečně seši diktátů strážmistra Felixe Weise. Málo kdo ví, že četníci ve své době komunikovali navzájem pomocí píšťalek. Ty v podstatě nahrazovaly dnešní vysílačky. Byly to dvoutonové píšťalky a v podstatě se svolávaly pomocí píšťalek při snížené viditelnosti, anebo také vlastně při tom, kdy bylo napadeno při pronásledování pachatele a podobně. Mezi unikáty výstavy lze zařadit i různé originální a neobvyklé úpravy od poslouchávacího zařízení nebo vysílaček státní bezpečnosti z 60. let. Pokud mluvíme o velmi zajímavé vysílačce, tak je to právě vysílačka, kterou používala státní bezpečnost pro skryté nošení a samozřejmě tam anténa být vidět nemohla. A tudíž vymysleli takový zajímavý patent a je to anténa skrytá v nohavici. Výstava je připravena pro zájemce do 21. prosince tohoto roku. David Vilček, Televize Praha.